V dnešním magazínu Mezi námi se dozvíte, co chystá a na co se chce zaměřovat nově otevřený Ukrajinský institut v Praze. Příjemný poslech vám přeje Ilona Zasitkovičová. Mezi námi. Ukrajinská komunita obohacuje Prahu různými způsoby. Jedna z důležitých nově otevřených organizací je Ukrajinský institut, který právě dnes večer pořádá svoji první akci. Proč byl institut založený a jaké má plány do budoucna, zjišťovala redaktorka Alla Větrovcová. Akce Ukrajinského institutu jsou mířena na podporu a solidaritu lidí v čas zkoušek válkou. Tato nová instituce nebyla založena kvůli výzkumné práci, i když bazíruje na tradici ukrajinské meziválečné imigrace, vypráví její zakladatel Rostislav Prokopiuk. Co jde staré jak svět? Je to myšlenka stará jako svět, kterou jsme nestačili rozvinout a realizovat. Nedělám tedy nic nového, jen navazuji na tradici Ukrajinské svobodné univerzity, která tady byla a později se přestěhovala do Mnichova. V archivu Slovanské knihovny zůstalo jen málo materiálu, hodně z nich bylo převezeno do Ruska a ty už se asi nikdy nevrátí. Hledám staré stopy Ukrajiny v Praze, těch je opravdu hodně. Není to výzkum, je to kulturní a duchovní práce. Co se týče výzkumu, snad jednou vznikne taková příležitost. Všechny evropské státy mají svoje instituce v Praze. Polský, maďarský institut a tak dále. Jediný rozdíl je v tom, že v těchto zemích není válka a mohou si dovolit financování jako státní instituce. Můj ukrajinský institut není státní organizace, protože chápu, že Ukrajina si nemůže dovolit do něj v Praze investovat. Ukrajina nemůže investovat do toho institutu v Praze. Petr Hlaváček je známý český publicista a historik, který se stal předsedou dozorčí rady Ukrajinského institutu, protože považuje jeho vznik v Praze za zásadní věc. Ukrajinská kultura, ale vůbec intelektuální život spojený s Ukrajinou a s Ukrajinci má tady v Praze velikou tradici. Už tu meziválečnou, a to mluvím o té první a druhé světové válce, vždyť tady kdysi existovala Ukrajinská svobodná univerzita. No a nyní, v časech této strašné genocidní války Ruska proti Ukrajině, kdy tady je hodně ukrajinských umělců, intelektuálů, ale lidí všeho ražení, kde jinde by takový institut měl být, než právě v Praze, aby o Ukrajincích jako sebevědomém a kulturním národě bylo slyšet. V tom vznikajícím institutu se angažují nejenom Ukrajinci a Ukrajinky, ale také Češi, což je můj případ. Chtěl bych tam vnášet důležitá témata třeba z dějin česko-ukrajinských vztahů a upozorňovat i na to bohatství ukrajinského evropanství a přemýšlení o Evropě. Možná by to mohlo být něčím i provokativní, propojovat kulturu, umění, politiku, historii. Mohl bych vlastně připomenout ještě jednu věc, která mě osobně trápí, že ta válka Ruska proti Ukrajině i útokem na ukrajinskou paměť. Vypalují se archivy, galerie, muzea a tady mohu zmínit zkušenost našeho ústavu pro studium totalitních režimů, kdy ve spolupráci s ukrajinskými historiky třeba pořizujeme skeny archivních materiálů, zejména k dějinám 20. století, které svědčí o té brutální sovětizaci a rusifikaci, která se v nějaké formě dotýkala pak i tehdejšího českého státu. Ta snaha Ruska vymazat tu nedávnou paměť a zneužívat dějiny jako zbraň je brutální a s tím i jako Češi musíme nějak pomáhat. Členem dozorčí rady Ukrajinského institutu se také stal Sergej Petrov, ukrajinský válečný veterán, který bojoval proti ruské agresi v roce 14. Sergej nyní studuje ukrajinistiku na Karlové univerzitě, zatímco jeho otec je na frontě. Mně 27 roků, žiju v Praze už 2 roky. Je mi 27 let, 2 roky žiju v Praze, studuju. Předtím jsem žil v ukrajinském městě Sumy, které leží na hranicích s Ruskem. Pracoval jsem jako mechanik na železniční dráze a opravoval jsem vagóny. Válka se mě trochu dotkla. Na začátku roku 2014 jsem se s ní setkal. Povolali mě do armády. Jaké jsem měl myšlenky? Je to hrůza, to byla moje jediná myšlenka. Ale 2 roky jsem tam byl a to mi stačí.
Můj životní příběh je ten nejjednodušší, který může Ukrajince čekat. Odjel jsem za prací. Nejdřív jsem pracoval v Brně, pak jsem se přestěhoval do Prahy. Vybral jsem si ke studiu obor, který mi nejvíce vyhovoval, a to i s ohledem na situaci, ve které se nyní ocitla Ukrajina. Zvolil jsem ukrajinistiku. Je to zajímavé studovat ukrajinistiku v Čechách, protože já vím o Ukrajině to, co nám říkali na Ukrajině, a zajímalo mě, co vědí Češi o Ukrajině. Studuju tam krátce, jsem v prvním ročníku. Je fakt, že Češi znají dějiny Ukrajiny velmi dobře, ale neznají prvopočátek jejich dějin. To je ta jediná věc, které jsem si všiml u zkoušky. Napsal jsem esej na téma První kozák Ukrajiny, a když jsem viděl reakci Čechů, uvědomil jsem si, že ani nevěděli, kdo to byl. Byl to první kozák, který vytvořil ucelený koncept kozáctví na Ukrajině. Jeho jméno je Dmytro Višňovecký. Mezi studenty ukrajinistiky jsou Češi a Ukrajinci, ale ve svém kurzu jsem potkal pouze dva Ukrajince, kteří umí ukrajinsky. Ti pochází z Ukrajiny. Ostatní studenti jsou původem z Ukrajiny, ale většina z nich, někdo žil v Polsku, někdo v Čechách, ukrajinsky skoro neumí, tedy mluví ukrajinsky, ale česky rozumí lépe než ukrajinsky. Sergej udržuje kontakt se svým kamarádem, ale také s otcem. Jak probíhá komunikace Sergeje s českou komunitou? Jediné, co mohu říct, je to, že pravděpodobně mnoho Čechů zapomnělo na to, co se dělo v roce 1968. Ten přežili. Dobře, ne tak strastiplně, jako to prožíváme my od roku 2014. Mnoho Čechů na to ale zapomíná a mladí Češi ti o tom asi nevědí. Ti říkají, jdi domů, zůstaň tam. Díváš se na něj a v duchu si říkáš, no počkej, už jsi zapomněl na to, jak k tobě ten ruský mir přišel a snažil se ho tady instalovat. Lidi zapomínají. Ale pokud na svou historii zapomenou, může i na ně dříve nebo později dojít. Nebudu pamatovat svou historii, to je důležité, ráno či pozdě do nich také může přijít. Tolik veterán proti ruské agresi na Ukrajině Sergej Petrov, který nyní studuje ukrajinistiku na Karlově univerzitě a je členem dozorčí rady Ukrajinského institutu.